Fotografie z vytvořeného alba můžete používat v rámci dalších služeb Google, například v rámci Google dokumentů nebo Google webových stránek. Fotografie potom vložíte přes nabídku vložit. V tuto chvíli však fotografie můžeme používat pouze my, protože je album nasdíleno pouze nám. Pokud budete chtít, aby fotografie bylo možné vyhledat přímo z internetu, vyberte možnost veřejně dostupné na webu, nebo můžete přístup k albu zajistit prostřednictvím odkazu. Adresa alba bude zobrazena v položce vložit odkaz do e-mailu nebo rychlé zprávy. Tuto adresu můžete vykopírovat pomocí Ctrl-C a vložit například do e-mailové zprávy, nebo můžete využít kódu vhodného pro webové stránky a vložit tuto galerii přímo do webové stránky. Pokud se rozhodnete sdílet album s konkrétními uživateli, můžete zadat e-mailovou adresu nebo v pravé části vybrat některou ze skupin, kterou máte vytvořenou v rámci Google Apps. Takovýmto způsobem nasdílíme fotografie pro celou třídu nebo pro celou školu. Pokud mají uživatelé nejen fotografie prohlížet, ale také přidávat své fotografie vlastní, můžete zatrhnout možnost umožnit přidávat fotografie lidem, s nimi sdílím. Po vyplnění zprávy dokončíme sdílení prostřednictvím tohoto tlačítka. Jak můžete vidět, v tuto chvíli je již album sdíleno s Honzou Novákem a také se skupinou Moje třída.